Exotická, ale i tradiční jídla hrály v Lomnici nad Popelkou prim. Na tamní food festival se totiž sjelo okolo tisícovky návštěvníků, jen aby mohli tyto jedinečné pokrmy ochutnat. Já jsem moc rád, že se ten letošní ročník podařilo uskutečnit. Vloni díky covidovým opatřením proběhnout nemohl a ten letošní byl takový, musím říct, poměrně vybojovaný. Řešili jsme různé těžkosti. V posledním týdnu nám bohužel odřeklo 7 stánkařů. Problémem je zřejmě nedostatek pracovních sil v gastrouseku tou předchozí dobou. Zhruba 18 stánkařů tu letos nabízelo své pokrmy a jejich skladba byla skutečně rozmanitá. Nabízíme bramborové placky na peci. Dělají se z polohrubé mouky, svařený brambor a se solí. Podáváme je různě na slano nebo na sladko plněný. Podle toho, jak má kdo chuť, máme různé náplně. Italskou placku, prasáckou placku nebo z povidly, jak kdo má rád. Každý to pivo má svoje, my ty piva máme maličko horší, takže je to zajímavý, každopádně doporučuji to ochutnat. No. Nabízíme fantastické hamburgery, cheeseburgery, jedinečný, nemražený, všechno čerství. Máme jakoby jedno maso, jakoby jedno koření. Ale pak to doladíme omáčkama. Jsem moc rád, že tady dneska jsme všichni a že i ty všichni návštěvníci, kteří přišli, já to beru jako, že přišli podpořit jednotlivé stánkaře, protože pro ně taky ta uplynulá doba byla poměrně těžká, takže jsem rád, že se tady všichni můžeme společně sejít a všichni můžou ochutnat ty různé laskominy, které pro ně vystavovatelé připravili. Na sociálních sítích mohli návštěvníci také soutěžit o jahodový dort, který upekli studenti a učitelé ze střední školy Lomnice nad Popelkou. Kateřina Třínková, televize RTM+.